Zdravíčko. Máme tady druhý díl série z multiplayeru. Peklí pekárnu. Ještě to nemám zažité, ještě to musím vymýšlet za jízdy, vždycky ten název. Dobrý. Minulé drastické sotva jsem se dostal do doby železné, tak se svými prvními železnými nástroji a docela hromadou surovin jsem se zřítil do lávy, takže v podstatě začínáme znovu tak trochu. Naštěstí, jak se dívám, nějaké železo tu je, ale pěkně ručičkama musím teda nějaké stromečky. Aha, tady se pokácet a zase tak začít. Tady roste políčko, nebo spíš neroste, jak se dívám. Tablíčko, díky. Takže nějaké to dřevo. A ještě, jak to tu je? Jo, tady je nějaký jako nízký strom. Čím si vyrobit, co si skočím, tyčky a tak dále, tyčky vlastně, a z toho budu mít krumpáč. A s krumpáčem si zajdu na železo, no chtělo by to meč, aspoň železo, teda aspoň kamenný. Dobrý, takže tohle přeměníme komplet. Já nevím, zo pár tyček. A jeden železný krumpáč a jeden, ne, nemám teďka další věci, jasně, dobře. Vyložím si jabka a saplingy. Tady nic nemám, takže bych potřeboval aspoň nějaký kámen na ten meč, což využiju k tomu, že si tady rozšířím trochu přecínku. A máme uhlí, dobré. Tak ho hned vezmu, bude se hodit na pochodně, protože půjdu zase dolů pro železo. Toho moc nebylo teda. Tak ho hned přeměním na pochodně komplet. 24 pochodní na pětku. Stavební materiál zde, jo, a to je na meč, takže takto. Ne. Takhle, aspoň kamenný meč do těch jeskyní. Tak, a nějaké jídlo, vezmu si ty jabka. Nic jiného nemám. Zajdu ven pozbírat teď ty sazeničky, co snad opadaly. Jo. Něco málo tu je. Tak rozmlátím, ať nemusím čekat. Teď je snahou se rychle v podstatě vybavit nějakými základními, asi ideálně až po diamant, základní suroviny a vrhnout se na nějaké společné projekty, pomoct tady se stavbou všeho možného. Je to dobré, že jste v začátcích, takže tady budu mít co dělat snad i, že už to tu není všechno vystavěné do bohatých paláců, ale staví se tu cesty a podobné věci, u kterých není až tak podstatné, jak to nějak designově vypadá. Teda podstatné to je, ale není to těžké asi. Když už někdo začne s tou cestou, tak už asi bude snadné pokračovat ve stejném designu dále. Takže teďka výprava na železo. I když, no ale jo, asi to tak udělám. Ještě řeším, jestli nezajít nejdřív na krávy, nesehnat si krávy do ohrádky, abych měl zajištěné jídlo. Ale
Myslím, že tady přelezu. Doufejme, že nespadnu zase. Tady by bylo uhlí. Uhlí mě až tak zatím nebere. Ojojoj. Tam se na mě někdo těší asi. Železo. Tak, to jsem chtěl. Jejda, jejda. Tady by mohlo být slepé. Fajn. Slyším kostlivce. Tady je. Přijde? Jo, au. Ještě? No jo, kamenný meč, to chvilku trvá. Tak, dobrý. To se hodí. A tady to by zase mohlo být už do slepa? Ne, ještě je tam zase jeden. Ojojoj, a už mě viděl. Tak honem za roh. A zkusím to, co jsem vždycky se chtěl, že bych měl víc využívat možnosti, že pracuju s kostkama. Jo, to bylo hezké. To se musím poklepat po rameni. Poplácat. Tak jo, tak já vytáhnu to železo. Padám odsud. Zhánět jídlo. Slyším tu ještě někde příliš se blízko. Ale tak snad nic. Dobrý, to bude někde za zdí asi, jo. Vypadá to tak. Je to tu docela na suroviny bohaté, nemůžu si stěžovat. No výborně, ještě železo. Mám štěstí. To vypadá, že bude v pohodě kompletní sada nástrojů železných z tohohle. XPčka naskakují vlastně z těžby taky. Zase dlouhé pomlky. O čem mluvit při těžbě? Asi si budem povídat o filmech, co jsem viděl. A podobné aktuality. Ostatně to je tak nějak i to, co mě na tom láká, že se z toho dá dělat takový jako vlog, který není o tom, že se ale člověk dívá na nějakého, na nějakou mluvící hlavu, ale na pozadí se děje něco, jako třeba aspoň těžba železa či zlata. To jsem zvědav, jestli se mi to podaří donést domů, nebo zase se s tím někde zřítím. Tam to zní podezřele, nebezpečně nahoře. Nebudu to tady moc pokoušet. A to je skrz. Tak, to všecko, asi jo. Tak, pavouci, zombíci, všechno je to tu slyšet. Celá zoologická. Aha. Tam nejdu. Ještě to uhlí. Aha, to bude padat dolů někam. Tak tohle uhlí. Vlastně krávy, aha, krávy zatím na to potřebují obilí. Tak. Kde to jsem? Teď jsem se nějak, jo. Tady jsem byl a tady jdu zpátky, jo. Dobrý. Tady mám tu díru, kde by mi padalo uhlí. To si pak zaleju. Mám tam nápis. Tak a já jdu zpět.
Tady je taky železo, tam by to mohlo být slepé, tak tam jo, tak to vypadá, že tady to můžu ještě, jo, tak tady to ještě vyberu. Nějaké schodíky nahoru, něco tu slyším chodit, což asi není dobře, nechci tu nic slyšet chodit. Debaty o nářadí, to je chlapská záležitost. Fíha. Aha. Za hodinu jsem dostal loyalty point. Nevím, k čemu je zatím, je-li vůbec k něčemu, ale hold gamifikace, motivace. Jo, já jsem si to tady nezavřel. Tady mi můžou chodit teďka v noci, evidentně kolik je, jo, 1.33 v noci. Tady mi můžou chodit nepěkné věci, takže já to hned zacvakám. Dám si tam asi nějaké padací dveře potom v nejbližší době. Dám si tavit hlavně to, kolik tam dám, dám tam toho půlku třeba takto. Pak tam přihodím to zlato. A to si můžu zase kosti nebudu potřebovat, šípy nemám, na to nemám luk. Dělám si torčky, to jabko bych zatím, ale jo, stejně ho budu muset sníst asi dřív nebo později, tak jedno s ním. Tak oba. Tak. Tak vznikají ti tlustí, protože jak začnou jíst, tak už nemůžou přestat. První jablíčko, jenom jedno jablíčko si dám, a když už mám jedno, tak už si dám druhé. Jo, jo. Bacha na to. Vrčí tady zomboš. Dáš se mi to přetaví, tak bych si, už to mám docela, tak bych si mohl udělat meč železný a vylézt nahoru a zkusit to tam trochu pokilovat a nazbírat nějaké věci, co padají. A osvítit si to, jasně. Nazbírat věci, co padají právě z mobů. Kolik to bude? To bude 40, to je v pohodě. Tak. Z železo teda zatím odložím. To vypadá, nechám to dojet. Co mám s sebou ještě od odložitelného? To zlato bych nemusel tahat. Tak. A lopatu ještě si udělám, abych mohl tu hlínu. Takže ještě to železo zpátky. Ze dřeva tyčky, ojojoj, netrefil. Šup, několikero tyček. A lopatičku, sakra, pořád uklep. Takto. Jo, jo, vydrž, už jdu za tebou, pane zomboň. Takže lopatou to tu odhodíme. Meč do ruky a hurá-ven, hurá-ven, kde jste kdo? Tak. Tak to byl zomboň někde dal. Tak začneme osvěcovat. A tu je. Už tě vidím. Zvyklí na ty oenchantované meče. Tady je to dřina někoho zabít. Člověk musí klikat jak urvaný. Ale vytvořím si tu nějaký nasvícený perimetr, ať mám do budoucna klid. A už zavolal kámoše, tak pojď sem, pojď na náměstí a tam vidím pavouka.
banzáj, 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 zízí a hlava na tří půlky. Kauva. Tak, vlákinka se hodí na meč. Už jde hořící zombík. Pojď, pojď. Plamené projevy. Ale dokonce si čák. Kde to jo, stačil jsem železným mečem. Ještě někdo? Jo, z Kostě, pojď. Kdybys mi dal nějaké šípy teda. Asi ne, že? Jo, ne. Nedal. Ale mám dva, kolik potřebuji? Tři ty vlákna, luk? Jo, jestli se nepletu, tak tři. Tak ještě příští noc asi. Ale dobrý, takže už je den. 6:30 ráno. To už jsem na cestě do práce. Standardně, ještě je tu jeden creeper. Tak si ho radši zruším. Boom, to je jasný, no, to jsem nestihl. Je to tu příliš bludišťovité mezi těmi stromy, není kam uhýbat. Takže budu látat díry. Strom mi odbouchnul. Asi nebudu mít tolik hlíny, jako je již zvykem. Kráva, no krávo, přijdu si pro tebe, ale až budu mít ten, jak se mu říká, obilí. Tady si můžu vlastně nabrat hlínu na tu díru. Jasně, ty kočky zruším, všechno to splanýruju do rovinky. Zonis řekl nic. Neboli prohlásil Zonis. Budu mít málo pořád. To jsem nechtěl. Něco jsem neviděl. Asi neviděl. Tady mám dva stromy odbouchnuté, jak se dívám. Takže si zajdu pro pryč? Asi jo. Takže železnou sekeru. Kde je to železo? Tady je. A tak to sekírka je jako nová. Ať mi ji v pořádku vrátíš. No jasně, Kairos tu štěká do záznamu. Tak to máte autentické. Ježíš, Kairosku, stačí. A jdu na stromy. Tak, no. Snad ho to nebude bavit moc dlouho. Už se stmívá, za chvilku tu budou asi příšeráci, tak si zabojuju a nazbírám zas nějaké, jo, mohl bych to osvětlovat vlastně. To byl plán. Původně. Hele, jabko. Jídlo, to se hodí. Kráva tam je, slepička. Tak. Posvítím, rozsvítím. Tady jsou sazeničky.
hlavně to políčko, ať poroste, ať mám a pajonk, ať mám vlastně, ta by se hodilo vlákno. Políčko, ať poroste, ať mám pšenici, abych mohl nalákat krávy do ohrádky a zahájit si chov jídla. Hele, creeper. A nestihnu, teď pomalu to chodí. Ještě někde někdo? Když tam vlezu, abych pak nebyl překvapen zhora. Zase odbouchnutý strom. Myslím si, že ty předchozí odbouchnuté stromy mi někdo klidil. Já schválně tenhle nechám ve vzduchu, jestli se s ním něco stane. Podle mě zůstane být, takže tam ty taky byly ve vzduchu, měli by tam někde další creeper, už ho vidím. Měli by tam někde zůstat. Teď zase nestih. Cholera. Ach jo. Ne, že by to nějak extra vadilo, ale prostě ty díry, no. Ty se musí pak zapatlávat, aby do ní člověk nespadl. Aha, tady je odbouchnutý strom asi. Ten, o kterém byla řeč. A ještě jeden by tu měl být, si myslím. Nebo ten jsem stihl? No už nevím. Tak si tady aspoň břízku skácím. Teď mám širší repertoár dřeva. Co? Jo, vejce, to není střelný prach. Dostanu se odsaď, nedostanu a už se řítí pavouk. Pavouka bych bral vlastně, pavouka chci, pavouk jsou vlákna, vlákna jsou luk. Takže pojď, pavoučku, pojď. Zajímáš mě. Au. Jo, dva, super, tak. A ještě teda ten zombík a creeper, to je vesničan. Toho bych si schoval a vyléčil, kdybych ovšem měl lektvary a další srandy. Tak co, jdete? Pojď. Tak to jsem zvědavý, jestli toho creepera. Ne. Zapomněl jsem se najíst. Leží mi tam matroš. Nechci. Takže znova, teďka v noci. Dead point, aha, dokonce. Já mám mapu. Já si můžu zapnout minimapu. Tady je. Oj, tak to bude kličkování mezi příšerama. Tady je to hustý docela, no nevím. Nevím. Pojďme. Au. Pavouk je nějaký rychlý ve vodě. Honem, nemám meč. Zdrhám. Jo, zdá se, že jsem je setřásl podle zvuku. Tady ovšem nevylezu. Tak.
Já tady bydlím, aha. Tak to bych asi šel trošku jinam, tam bych netrefil. No jasně, ještě Creeper. Ještě ty jsi mi tu chyběl. Bude tady někde ten původní, který mě sejmul? Ne, ten vlastně vybouchl. Seženu tu meč někde na povrchu. Mám ho, dobrý. Tak, tam ten nejde za mnou. Dobře. Snad teda. Všechno, jak se zdá. Dobrý. Měsíc už zalízá pomalu. Uf, to bylo dramatické. Tak, jo, tady jsou březové. No. Tak, vás potřebuju na šípy zase do toho luku. Au, zabije mě. Já nemám žádné brnění, já to zapomínám. To je nezvyk. Asi zalezu dolů. Se trošku zrehabilitovat. Na rehábku. Tak, tady zalezu třeba. A co s ním? Jabka s ním. S ním či bdím? Jich dávají asi dva, jo. Přerovnám si inventář. Co mi zbylo? Meč mám. Krumpáč je už docela jetý. Tak, přišel jsem o ty kamene, asi někde tam zůstali, nevím. Tohle patří sem, tři šípy, dobrý. A jinak nějaké dřevo a stavební materiál. Dobře. Už jeden asi, tak. Vyrobím si luk, tohle odložím. Tak. Dřevko. Se třema šífama moc parády nenadělám, sice, jo, nespustil jsem si stopky, takže nevím, jak dlouho nahrávám. Aha, z pěti šípy, no, tak to už je jiná. Tak. A luk je... Luk je, dřevo je do oblouku, jasně, a tětiva je rovná. Tak to. Tak a mám luk. A kosti, no kosti můžu použít vlastně na urychlení té pšenice. Bych nemusel čekat a mohl hned mít na krávy lákadlo. Takže pojďme se na to podívat, jak to tu vypadá. Po noci rušné, slušné. Jo, mi to rýmuje dokonce. Rapper. MC Peklim. Takže tady někde visel strom, že jo? Teď jsem viděl před chvílí, ne? Nebo zase jsem, mám mlhu vlčí? Asi, tak jo, tak já jdu urychlit pšenku. Jeden, dva, jo. Tři pšenice, vyplýtvám to všechno, asi v zásadě jo, nemám důvod to na něco šetřit. Ještě stejně budou, tak. Takže tohleto... Jo, server, no, občas to nevrátí, teda zpozdí to tu kostku, jakoby. Ale, no jo, už to zase stihlo se od a já nemám hoé, co? U sebe, možná mám v bedně aspoň. Ale hlavně mám teďka pšenici, tam vidím krávu, jo, tady je strom ve vzduchu. No jo, tak je u něj díra, která vysvětluje, proč je ve vzduchu. Tak, stromy určené k těžbě za mě vybírají creepři. Já na to mám spolupráci. S creeperským ústavem dřevozpracujícího průmyslu. Tak.
tehdy jsem něco chtěl, jo, hoe. Hoe nemám, takže hoe vyrobím. A... místo... si ho zatím takto. Najdu tam pokopat ty dva kousky, které se vrátily do původního stavu. A honem rychle zasadím. Aha, ta se vrátila úplně už. Takže tak. No a teď už by to chtělo jenom hodně dřeva na ohradu pro krávy a na taky udělat si tu místo. A takže budu prostě teďka těžit. Jsem je trumfnul všechny. Teď zavládne. Nestihl jsem. Och jich. Dobrá, tak jdu znova. Dneska to jde rychle. Šup, dead point. Můžu tak rychle. Takže pro věcičky rychle. Bez klobouku, boss je kráva. Za chvilku si tě přivedu. Tak jak to vypadá, tady bouchl creeper. Tak, tady jsou sazeničky a tady je zbytek. Tak. Hotovo, hotovo. Je to tu tankodrom čím dál větší. Opět ano, creeper určil strom ke kácení. Už s tím začal. Co, už tu vzniká místo? Místo na krávy někde? Možná tady ten... tady ta vynížená, snížená, vyvýšená. Tak a tady to ukončím. Pro dnešek, už to má přes 30 minut. Takže tady vidíte zhruba
ukázku, jaké to bylo druhý den, jak jsem začínal a začal se dělat políčko, zhánět krávy a kácet stromy a tak dále. Příští díl už bude střihový, protože mám dalších ještě asi, já nevím, 6 hodin záznamu, který jsem natočil přes víkend, kde už jsem opravdu 6 hodin jsem nemluvil, to už byste chtěli moc, takže je to jenom čistý záznam hry, takže já to nějak sestříhám a dodatečně to opatřím komentářem, pravděpodobně to je plán na příští díl. Takže se mějte.